Vítám tě u nového videa. Co se nestihl? Chci mi do toho ještě skočit, ne, že? Jsem chtěl říct čau, vítám tě u nového videa. Hej, každopádně. Dneska pro tebe natáčíme video a budeme hrát Forza Horizon 5, která vyjde až zítra. A my máme tu možnost, že si můžeme zahrát už dneska. Já jsem ji stáhl už včera v noci, protože jsem dostal od kluku z Xboxu kód. A vydržel jsem to, nespustil jsem ji, nezahrál jsem si. Protože ti to chci natočit přímo tady ve videu. První pocity, první to intro a všechny tady ty věci. Takže vemem si tady ovladač z mojí kabelky. Mám taky vlastně kabelku. Ty máš kabelku na ovladač. Ale to je cool, to je strašný. Je to styl. Takhle to vypadá. Takhle to otevřeš. Wow. A mám tam Monster ovladač se skinem. Teda Xbox ovladač se skinem Monstru. Tak, jdem na to. Intro. Yeah. Home. The most beautiful place on earth. Where everyone is welcome. Mexico! Mexico může dělat, co chceš. Explore the wonder and beauty of Mexico. Kámo, na tenhle okamžik jsem čekal dlouho. Bylo by strašně cool, kdyby tam bylo prostě postava, se kterou bys tam chodil ještě. To by nebylo špatné. Tak avatara si tam můžeš udělat, ne? Jasné, ale nemůžeš s ním chodit, že to není ten úplně jako open world. No jasně. Yes, tohle jsme viděli, když jsme se dívali na úplně první části, co jsme měli před cca 3 týdnama, tak tímhle to začínalo. Letí tam letadlo. A Ford Bronco. Vyskočit. Já jsem tak nedočkavý. To je zima. Styl. Budou se měnit zase období? Dolu s tím sopka. A to je sopka zrovna. Tak trochu rychlá zběsila? Trošičku. OK. Víte, že Mexico! Cool. Víte, jak to se vlastně nad mrakama, že nejde vidět ani dolů. Yes. Tak to je vlastně... To je vlastně ta sopka, ta je nejvíc postavená. Nice. Kamo, jaký to má budík, viděl jsi? No tak to běž. To vidím s nějakým rychlým autem. Mě baví, že tady bude strašně moc míst na offroady. Kamo, docela letím. 270, kamo? No ale už to nejde moc řídit. Na 9? To má víc kvaltu, jak rychle zbysel auto. Aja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 j
Ajajajajaj. Trafik bude před tebou, jo? Renault Trafik. Renault Trafik. Konec. Yes. No jasné. No jasné. Teď poletíš s letadlem, bracho. Aha, takže ono to je teďka vlastně tak, že... A teď prostřídáme všechny ty yes, auta. Yes, to je top. Takže ti to vlastně dej hned... Si nic tak dej si, dej si. No. Hned na začátku ti to prostě ukáže písečný speeder. Ukáže ti to všechny ty části. Jak je ručka klasicky, jo? Tam je ta písečná bouře kam. Tak já tam jedu. Tu hodně jakoby hrotili. Ale tohle je prostě věc, na kterou strašně moc lidí čekalo strašně dlouho.
kamokoliv tři, no tři roky. Je něco takového, no. Já, Randolfe, ježišmarja. Kámo, tak nemám, vole, offroadové gumy, ne? No, driftové speciály tam jsou taky, jak ve čtverce, to jsme se dívali. A uvidíme, když jsme probírali, jaké auta tam budou, tak tam nebyly bavoráky, ale co? Já jsem si, no, oni tam nebyli jako v tom seznamu, jo. Oni je neuveřejnili. Aha, dívej OK. Se, dívej se. No, tak vidím, paní. Mohovky, jak se zapíjají mohovky? Nice. Bych chtěl korvetu moc. A další, teď jedu já, teď jedu já. Yes, to je, yes, yes, kámo, tohle je styl, tohle bych chtěl strašně vidět naživo. Já to Porsche. Plameňák, musíme švihnout plameňáka, kámo. Hej, podle mě nepůjde před zvíře, jako o to nejde, já potřebuji jako ostravské zoo. Aha. Chci vzít plameňáka, já chci plameňáka, pojďme to mi plameňáka. Tohle je styl, Tomši, to se ti určitě líbí, co? To je, to je mi úplně jasné. Neznám, kolik stojí reálně takové Porsche. Nesmysl, kámo, to bude nesmysl. Já si myslím, že oni ani neprodá, kdo ho má. Dívej. No, mohl jsem dát taky. To nepůjde. Musíš se snažit. Si pamatuju, jak jsme třeba ve čtverce strávili třeba hodinu tím, že jsme se snažili přejet tu ovci, co tam je. To nejde. Prostě nejde. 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 Já si myslím, že to Mexiko bude nabízet strašně moc, kámo, vyžití. To fakt bude dobré. No, takže se uvidíme za... Hrozně jsem ho tam po cestě. Tak klasicky, ne? Takže se uvidíme tak za měsíc venku. Možná. Musíme zkusit, jestli tam bude všechno fungovat potom na volantu, nastavit si setup na volantu. Ty detaily těch kapek, vidíš to? Jak to kape na ten monitor? Cool. Jump. Yes, dívej se, jak s tím vyhráli, kamo, to je top. To je cool. To mě strašně baví na té Forze, že je to prostě open world, že můžeš kamkoliv s tím autem. A třeba vyjdeš do té vody, tak je to fakt prostě cítit. Je to dobré, je to dobré. Vibruje ovladač? Vibruje, ne? Wow. Vidíš plameňáce? Nice. Jsem chtěl nám koupit na kance nějaké zvířatko. Plameňáka. Ne, třeba lamu jsem si díval. Jedeš ty. Co tam bude teď jako za auto? Kamu, já mám samé supersporty, vole. To není fair. No není to fair, jsem si chtěl dát teď off-road. No. Kamu, to je jak z PUBG, ne? Vidíte, že jsem zbyl lepadlo. To je ten Mercedes. A davaj. Už jedem na festival. To bude podle mě poslední. Já už zavodím, bracho, ale jo. To bude podle mě. Dostaň se závodem na festival. No, chtěl super sportu. Já bych strašně chtěl třeba, nevím, nějaké Lambo, staré. Aha. Ale těch peněz je mi tak líto, že vím, že za to bych si postavil třeba... 46. No, ale třeba 46 s 1000 koní, víš jak? No jasné, chápu. Které podělá úplně v klidu nějaké Lambo. OK, právě dojíždíme na festival. Ještě ne, chci ho varovníka. Kolik byla rychlost? Nevím, nedíval jsem se. Já jsem chtěl se otočit. Mě baví ta příběhovka, jak si s tím kamo hrajou. Mm. A to letadlo si všimně je postříkané jak ten ovladač, co bude ve Forze. Mm-hmm. Nebo co bude mít k Xboxu vlastně v rámci té Forze. No. Mexická fiesta! Takže, máme tady výběr avataru. Tak. Koho si dáme, kamo? Taká brokolice, kamo, dej zelené. Fakt dívej, brokolice, jak mě šítá. Umělá co? Ruka. Styl, fest, všechno mu dej umělé. Cože? To je jak já, kamo, ale pravou, můžeš dát pravou? Pravou nedávej, ať může dávat furt plný plyn. Tak já mám taky pravou. Tak, avatara jsme si vytvořili, je strašně podobný mě i Randolfovi. Jako... Musím uznat, že se ti fakt povedli. Já jsem se snažil, kámo. Tak. No jeden, do garáže okamžitě. Asi nebudu mít peníze, že? Arando! Nice. Tohle mě baví, že tam je prostě ten příběh. Tak, co nás čeká teď? Já si myslím, ne, nemusíš jezdit žádné závody teďka, teď můžeme to.
Hej, proč mám holčičí hlas, kámo? A proč se tady všichni teďka smějete v tom kanclu? Lukáš! No co, no, tak mutuje zrovna. No jasné, no. Ale pozor, pozor, co nám to tam vyváží? Co nám to tam vyváží? Novou. Skyline! Randolfe, to je Supra. Nová Supra. Dobrocení Corvetta. Ne, Supra. Supra. Kolik to má? 280 koní, ne? Nebo kolik? Základu. Hlavně pokud tě baví driftovat. Oh yeah! No, líbí se ti nebo ne, jako? Jo, baví mě. Já si myslím, že... Stisknu tím na sedmi. Já si myslím, že na to bude čím dál tím víc věcí. A tohle Gérko ještě dívej. Proč 9? 6, 9, bracho. 9 je moje číslo, kam už bys to mohl vědět. Já všechno zase podle tebe. Čekaj, tam půlka tvého čísla. A když to otočíme. Takže pojďme tam, se podívat na tu mapu. Detekuju, že prostě ta mapa je jinak. Prostě každý známe klasicky. No tady se těším, tady se těším. Dívej se na to, kamo. Dívej se tady na to. Jak je obrovská ta mapa hlavně. A hlavně každý známe prostě nějak, jak to bylo předtím, yes. Chápeš? A teď je úplně jinak. Úplně. Víš, furt vidíš mapu pro tebe, pokud se v tom nevyznáš, je to furt je mapa, chápeš? Ale dívej se tam, jsou tež klikatice. Všude jsou klikatice. Kde jsou klikatice? Pravo. Tady. To je tohle? No. Aha, to vypadá dobře. Ale upřímně, já jsem o tom mluvil už předtím, já se chci pát tady, kam. Tak tam, no ne, než jde na ten Horizon a pak trasu na exibici. Takže je to hodně podobné, jako to bylo. Jasné, udělí z toho zavážku. Zavážku, přesně tak, na nové Supře. Škoda ten diferak, že nejde, no. A tak to přijde, to, až já to odemkne potom. Až to vytuníme. No. Tak. A teď to jenom hoří. Nice. Teď je ten dým úplně hutný. Co to bylo? Já vole nevím, oni si nevydají skoro. Nemám raidy! Jasně! A je to tady! Prostě to bylo moje chyba, víš co? Ne, chyb. To bylo raidama, ten barak? Nebo on se postavil z ničeho nic do trasy? Kámo, já za to nemůžu, já jsem droubil. To bylo stylové. Musím uznat, to bylo stylové. Fakt to nejde bez těch raidů a výkon to nemá, kamo, teplečka. Jasně, jasně. Teplečka, když jsi za Corvettu, bracho, tak nevidíme nic, jen dým. Pozor! Yes. Pozor! Yes. Pozor! Yes. By the way, tohle jsem viděl naživo, kamo. Když jsme byli v Polsku. Jako takového kadeta, jo? Čekaj, to je od Kena bloka. Přímo tenhle tam byl, kamo. Že Jiříku, tenhle tam byl přímo. Escort Cosford. To je kruté, no. Když jsi byl v hravu v C1, on byl bílý. Od Kena bloka, jo? Ne, když byl bílý s tím křídlem a všechno, akorát tam bylo RSO v tom, no. A myslím, že Ken blok ho ukradl. Mě baví, jak je to úplně do detailu propracované. Teď se to tady je za úzké uličky. Oj. Kámo, to jsi neviděl, jak jsem teďka projel bočkem tu zatačku. Jenom jsem chtěl říct, že přišla balíkovka, jo? Pan mě seřval, že už tam jako chvíli zvoní. A díval jsem se na něho v otevřených dveřích. Tam byly otevřené dveře, kámo. Kdo byl na poslední venku? Kapr. Kámo, jsi čtvrtý? Počkej, to je závod? No samozřejmě, že je to závod. Co jsi čekal, jako? Nejedeš na kavičku, kamo, nejedeš na punktu. Počkej, tady je přede mnou, dívej. No dva tam jsou, tak je předěj. To je motorka. No tak ho sraž. Mám ho sundat? Jo, to dělají normálně na motorkářům. To je moje taktika. A tak oni jsou na motorce něco rychlejší. Ne, mají krosky, to nejede. Kroska ti nejezdí 2 kila, bračko. Oj, viděl jsi tam. Fora, jsi tam hodil beko ještě. Jo, že? Co to je, kamo, za most? Co to letí? To letí ten týpek na tom, jak máš ty ten oblek, ten sweet flag. Hej, víš, co se mi vždycky děje v takové chvíli, že už fakt letím? Vím, že to vždycky poseru. Jsi třetí ze 4, no. Tak dobré, lepší než čtvrtý. Ne, jsi to posral. Tam byl ten frajer, co je flying, co děláš? Jako... Jsem se lepší, že mi chceš zbít. Ne, dej, já to.
Hotovo, dívej, první. Tak to stačilo, jo? Tak to je pěkně drapné, vole. Co je? To jsi měl vyhrát, vole. A kámo, tak vypadám snad jako Ken Block? Věrce, to jo. Že dívej, vidíš to? Ať promluví něco. Epické! Šokující! Dělal si jako Jo, takhle, už to chápu. Oni vlastně, když máš ten, jako, že to máš dříve, tak nesmíš být lama, chápeš? Takže to je všechno zaplacené, načítované, kamo. No tak to ne, s čítrama já nehraju, brachu. A dost. Vůbec. A máme už nějaký cash. To je málo. Kamo, to je v klidu. Vždycky řeknu Jiříkovi, on přijede, nahraje a pak to všechno utratíme. Já jsem to dělal ve čtvrtce. Jiřík sedí tady za kamerou. To je, ty si. A ty můžeš zatoč na ten Horizon teďkom. Počkej, já chci to. No tady věď, tu věď, na ten festival. Pojďme se zase z auta vstoupit. Zobrazit všechny auta. Dej to zpátky, dej to zpátky. Formula D, kámo, oh yeah! Dej to zpátky, vpravo vzadu. Jsou tam brambory. Nice, takže tam jsou bavoráky. Věď, jej dál. Můžeš mít radost. Jasné. Formula D. Vlastně no. My už to máme. Nice. Tak zatáhneš za ty velké, ty dlouhé šňurečky. A? MK 4? Evo 10. Evo 10. Tak pojďme. Co tu máme? Akura, jasné. To se ještě asi bude odemykat. Jo, bude 100%, no. 100%, no. Máš tady, že jsou běžné nebo vzácné? A ještě to vlastně na aukci můžeme koupit, že? Yes. Aston Martin. Audi. Maria, kamo, dívej, jak je zastup Audi. To bude mi Marian radost. BMW je tam, nemusíš mít strach. Jej dal pomalu. Pětka, ano, 60x, 92, je tam. Vidíš ho nahoře? Aha. Yes. A vedle toho GTR. Nice. A počkej, přepni... Ne, jde to zpátky ještě a doprava. Na tu GTR a ukaž tohle. Ještě jsem se to má přímo i tu V8. Styl. Tak, to je kruté. Tady je 30. No, dál, Z06. Jo, dívej se. Nice. A měl jsem tam jestli BMW nebo Audi a lidi mi psali Evo. O, kámo, Viper. Tak to je sen. A není to starý Viper. Já si myslím, že to bude všechno otvírat. General. Ferrari. No vidíš, třeba tohle mi jako až tolik neláká. No. Mně taky ne. No. Ford? Formula D. Yes! To si pak dáme. No, ale LZ tu není? Bude, já si myslím, že on tam bude, kamo. Není, to už ne to. To pak dodělají, jako, ale víš. Serixo. Hunigen, to je jasné. No jasný, jo. Hot Wheels, styl. Jo, byli i v tom, i ve čtyřce byli. HSV, Hammer. Dej to zpátky? To HSVčko i pak 92 dole. Oh. Nice! Yes. Nice. A Giata tam je. Hej, MX5 Miata. Yes, tak to udělalo podle mě radost spoustě lidem. Kadeřníkům. McLaren, Mercedes AMG. Kamiony, Mercedes Benz. Cool. Oh yeah, kámo. Kamo, 6 kola. Styl. Mitsubishi. A tam je Geta. Je tam, dobré, je tady. Já jsem měl strach, kámo, že tam nebude. Je tam devítečka. Nissan, no tak na to jsem se těšil nejvíc, co si budem. 350Z, S15, GTA. S14. S15, styl. To není 13. Musí být, kámo. Je tady. GTR, nice. 33. Oh, kámo. Cool. Tak to je top. Manta. Tak to kámo, je top. Kámo, já ti garantuju, že jednou si Opel Manta koupím. Fakt? Jo. Oni jsou v Česku, ale jsou drahé, no. Aha. Ale to si koupím a postavím si. No, každopádně těch aut je tu halda. No, tak se mi to vždy nějakého Tesla. Je to, ne, to bylo, jsem myslel, to je Tesla. Kam. Subarka. A těch je... BRZ-ko, nice. Tu Čelika. Dvě Supry. Supra. Co o tom šlo? Emero, ale staré. A, Emero 2. Nice. Bože. To bude časovka asi teďkom. Aha. Ještě, že jsem, vole, multifunkční. Jsem jak kamou žena v domácnosti. Yes. Rubikon je styl. Vlastně teďka si něco podobného koupil, akorát nemá Rubikona, to je nejvyšší výbava. Ale to auto je boží. Není to teda na dlouhé cesty úplně, co si budem.
Doleva. Ježíšmarja, ty jsi mental. Ty mi mluv něco, prosím tě. Kamu, ale já mám aspoň auto na to, abych jezdil offroady, víš? Já to nejezdím se Suprou. A já si to můžu zkracovat, já nemusím jezdit vůbec podle tohohle, vole. Víš se, s tím vzdušnou ča... Kamo, big up, jsi král, cením. Co se motáš po té cestě, nejbaný? Kamo, jezdím boky, a proč to? To teďko všelte, že ten týpek si 46 jezdí. Vyfoť tu sochu v písku. Jest, takže máme tu režim focení. To mě baví, protože spousta těch fotek vypadá kolikrát úplně real. Kámo, prosím tě, snaž se. Snaž se, Jiří, to. Vyfoť to. Dej tam trochu toho křoví do pozadí. No, to vypadá dobře. Víš, kámo, koky, měl bys máš se čeho bát, vole. Je to neuvěřitelné. Ty fotky vypadají skvěl. Díky. A? Co to je? Foni. To je nějaké pole. Nějaké pole. Ano, tak šéfik nebude nadšený, že budu tady tak jako... A pojďme se pat, kamo, no tam. Asi jo, ne. Jo, to bude. A co tam vidíš ještě ten kotouč, dívej vpravo. To je velký kruhač. To je hodně velký kruhač. A z toho potom řízneme zpátky na tu horu. No, ale se to nějak dostat do ní. Tady. Hej, to byl vždycky můj sen, kámo, poorat fotbalové hřiště autem, kámo. Kámo, tak to běž. Nice. Je to míč? Yes! Kámo, běž, že si tu můžeme dát doma jako reálně fotbal. Nice, tak to je top. Tak co ta Forza? Bracho, hrališ fotbal. Kámo, na to se strašně těším. Já doufám, že to fakt bude cesta, na které se fakt bude brutálně jezdit. To je ona rovně, že? Já to mám zkusit? Yes, tak ty jsi drifter, ne? Co já? Já jsem barrelmeister. Hej, rejdy, ty vole, ty rejdy, to je fakt špatné. Oj. Klasický Lukáš, no. Takhle jsem poznal Lukáše. Zapíchlavé svodidla. Hej, no, nemáme výkon, to je prostě v prdeli. Ne, jdem si. No, je to tím, ale fakt. Každopádně, jako ty rovinky jsou dlouhé, no. Jsou, no. Jako to bude těžké. Ale všiml si, že tu nejsou vlajky na tu driftovací zónu? A to se dělá tam všechno. Ty to musíš projezdit, víš? Aha. Máme víc objevené cesty než cement. Pojď. Škoda. To prostě, já jsem držel full gas a to mě to kýklo. Jedu full gas. Jako mega mě baví, jak to dýmí. Nedokážu si představit, co budou dělat ty Formula D auta, kámo. A to asi víš, to bude stejné, si myslím. Myslím, že to jako jo, nebude... Jo, že to už nebudou to. Akorát to bude delší, že jsem. No jasně. No uvidíme, jako možná ne, no. No ale jsou tu prostě malé zatáčky, velké zatáčky, to je styl. Vracáky. Já si myslím, a hlavně je to brutálně dlouhé, kámo. No já si myslím, že to bude na úseky, ale že to nebude v kuse. Jo. Frajer tady s Bronkem. To není Bronko, ne? Je to Bronko, ne? Ne, to je něco jiného. Rangeland. Nějaký rover. Nějaký Robert? Kámo, to je tahla, to je kámo, jako frajer to za tebou sype s tím bokem, no? Celkem ostuda, no. Vidíš, kdyby jsme měli korvetu, tohle by se ti nestalo. To je fakt, LSO je LSO. Hej, baví mě ta cesta, protože je brutálně dlouhá, kámo. To fakt bude styl. A teďka vypadnu. To byl volkys. To byl spíš takový dveře kyska. Blízko není ve dveří. Ale baví mě to fest. To je fakt, jak budeš mít výkonné auto, kámo. Jako člověk, co to dá jako celé v kuse, tak bude fakt pán.
kam děje se, kam to vedeš a tam se to ještě rozděluje, takže... Hlavně tady je to hodně, hodně příjemné, ono to vlastně jakoby cesta není široká, ale ono to jako je celé široké, což je strašně fajn. Ten by měl vidět tady, no. A to už je Šutolina. Yes. Tady je nějaké jezero, a kde je ten kráter? To je cool. Tady je jezero. No, je rovně nahoru vyskočí. To je X5M, ale v nějakém... Forza Edition. Forza. Kámo, to je cool! To je styl. To je styl, kámo. A je to bych těžko, to bych si koupil. To je styl. No. Co děláš? To mě baví na čtyřkolce, že se můžeš točit na místě. Fest, a jak jsem měl Subaru, tak mi to bylo strašně blbě. Jo? Fest, ale já jsem se jako fakt vybojím. Takže úplně jsem ti chtěl říct, že už jsem byl tam, kde jsme chtěli. Aha. A je to Šutolina. Šutolina? Škoda. Ale tohle basko je kruté, kámo. To je moc styl, no. To je moc styl. No, dívej se na to. To je styl, kámo. Přitom tam jsou lemy, splittery a křídlo, když tak vezmeš. A je to asi posazené, no. Jasné, jasné, tak to je slušné. Co tam máme ještě na té mapě? No každopádně v tom menu tady máme teda kampaň, máme tady auta, máme tady můj Horizon, online, kreativní hub, obchod. Já si dám supříčku. Jo, takovou supru mít. Jinak hrajou tam dramíčky, já jsem teďka všiml, že Jiřík začal se hýbat do rytmu a hudba dělá při řízení strašně moc. Já jsem viděl, tuším v Top Gearu nebo někdy dělali test na jakoby ovlivňování řidiče kámo hudbou a to byly brutální rozdíly, když poslouchali jako agresivní hudbu anebo klidnou. Tak ti řidiči jezdili ty trasy prostě úplně v jiných časech s menšíma chybama, když poslouchali samozřejmě klidnější hudbu a tak. Kámo, tak to je cool! Vidíš, a teď bych vystoupil a šel bych nahoru. No tady hlavně jakoby je od těch umělců ty kresby, že jo, po celé mapě. Aha. A nevím, my dokonce kámo s jedním z těch umělců teďka jakoby řešíme takovou designovou věc, kterou budeme realizovat naživo. Cool. Ale jako takhle... Mapa obrovská, všecko super. Já bych si zajel večer i na ty duny se podívat a tak. Mm. Za mě paráda. Takže... Tímhle bych tohle video asi ukončil. Yes. Večer se vidíme u streamu. Pokud se na tohle video díváš s nějakým zpožděním, tak na mém YouTube kanálu najdeš ještě stream, který bude mít podle mě hodně hodin. Bude nás tady spousta a budeme hrát novou Forza Horizon 5 ještě před vydáním. Yes. Takže díky, že jsi dokoukal na tohle video až do konce. Doufám, že tě bude Forza Horizon bavit stejně jako nás. Takže zatím čus! Děma.